Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 9+, odčítání 11 minus strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Vypočítejte matýsku N rovná se 2, písmenka, číslice, ne, tomu nerozumím, to mě musíš nejdříve vysvětlit. Tak, kouzelná tabule zapnout a já už jsem zvědav. Tak jak to bude? N Rovná se 2. Hm, to jsem viděl. Vypočítejte n plus 8. Za n si doplnil tu dvojku a nyní si k té dvojce přičetl osmičku. 2 plus 8 rovná se 10. Aha, tak to už mi začíná dávat smysl. Tak, teďka sám. n rovná se 2. Vypočítejte n plus 8. 8. Tak za to n dosadím dvojku a vypočítám 2 plus 8 rovná se 10. Tak a teďka sám nový příklad. a rovná se 6, vypočítejte a plus 2. Takže a rovná se 6, za a dosadím 6, vypočítám 6 plus 2 rovná se 8. To začínám chápat. Tak další řádek. B rovná se 3. Vypočítejte. B plus 6 rovná se, čili B, kolik je BB? Za B dosadím 3. 3 plus 6 rovná se 9. Vypočítejte B minus 3. Takže tady je stejné písmenko. Tady musím tedy dosadit stejnou hodnotu. B rovná se 3. 3 minus 2 rovná se 1. Mhm. Tak, teď zkusím bez tam toho psaní. Ještě jeden řádek. M rovná se 10. Vypočítejte m minus 8, čili 10 minus 8 rovná se 2. Vypočítejte m plus 9. M, ano, stále těch 10 plus 9 rovná se 19. Skoro všechno jsem vám ukázal. Jestli jste pochopili, tak to se z rovná se 9 zvládnete úplně sami.